Tak, dneska tady mám pro sebe celou hračkárnu a už si jenom tak říkám, co tady asi tak vymyslím za trenál. Protože tohle je pecka. Pecka. To ještě není všechno. Až se dodělám nájemný koordinaci, tak si můžu pořádně zavzpírat a zabejčit, jako to je mazec. To je mazec. To mi zabere tak 2 hodiny.